Sice se tramvajová zastávka Brusnice nachází u centra Prahy Pražského hradu, ale má spíše polní charakter. Samotná zastávka se nachází na trati Malovanka Brusnice Chodkovy Sady a udržela si podobnou podobu asi 100 let. Skládá se ze dvou párů malých nástupišť jenom pro jednu soupravu a jediná obsluhující linka 22 staví na těch západních. Pak následuje křižovatka s krátkou spojkou do Patočkovy ulice k vozovně Střešovice a za křižovatkou je druhý pár nástupišť. Ty 22 projíždí, ale o letních víkendech zde alespoň 8x denně staví vyhlídková linka 91, protože pak odbočuje do vozovny. Název pochází pravděpodobně od potoka Brusnice, tekoucí zeleným příkopu a ulice U Brusnice, což je právě ta z manipulační trati a dále pokračující na jih. Za zmínku stojí i bývalá ostavná trať, používaná vozovnou Střešovice v místech chodníku a cyklostezky, která byla snesena až při poslední rekonstrukci v roce 2000. Jak asi z pozice vyplývá, je využívána hlavně pro obsluhu blízkých domů, ale i při krátkém intervalu 22 zde většinou někdo vystupuje nebo nastupuje. Technické vybavení je průměrné, východní zastávka silně matoucí a využití poměrně nízké, ale i přes číselné ohodnocení 59% působí krásně a za výhled určitě stojí.